Takže čaute lidi, mé jméno je Lustr a já vás vítám u dalšího let's play z hry Shakes and Fidget. Jak si můžete všimnout, tak už mám 38 hub, jinak jsme na S24, pokud by někdo nevěděl, že jo. Tak, mám tu 38 hub a změnil jsem tady na S24 cech. Celkem pěkný, minule jsem měl, myslím, že bonusy 50 až 65 nebo okolo, prostě nějak tak. A už mám 70 a 70% a ještě k tomu jsem vůdce, takže úplně cajk. A kdyby někdo neměl cech na S24 a je level 28 plus, tak já bych ho určitě rád pozval, aby se k nám tady připojil, protože nám tu pár míst chybí. Tak nicméně si vyzvedneme hospodu a já už jsem tady hrál a tak já si tady zkusím jenom podzemí a vrhneme se na další svět. Takže tu máme ohnivého elementála, pana Temenot a listivého holomka. Tak si zkusíme dát jí listivého holomka, pokud nám nepadne, že? Zkusíme ještě dvě houby, ať to fičí. Ještě poslední houba. Padní 3 dvě, teď. Ne, nepadne, nevadí. Tak, kdo nám co píše? Jo, to si potom přečtu. Zkusíme si tu ještě arenku jen tak na závěr. Myslím, že v tomhle cechu jsem byl naposledy. V tom Tears, anebo ve cechu Sharks. Teďka nevím, fakt nevím. Ale určitě spadne, no. Ne, nespadne, tak ne. Tak dáme si tu nějaký quest a půjdeme na další svět. Počkej, jenom si to tady. Tak, jo. A my se přesuneme na další svět, což je S22. Kde je Mervin, tu už jsem nehrál, já jsem hrál jenom na S24, aby jsem si dělal to, abych to stihl do večera. Takže tak, jenom si tu slovím zvuky. No momento. Tak. Ukreme se do pošty, jestli nám někdo se napsal samé prohry, no to je úplně super. Jinak tu máme, myslím, že ještě nějaké peníze z Gold Eventu. Tak, koukneme se tady, jestli tu něco není. Elixír třeba, co? Máme na sobě elity? Nemáme na výdrž. To bych chtělo si vytočit výdrž. Počkej, já to zkusím takhle a teďka... Ne, nepadla, nevadí. Kolik máme tu peněz? Máme tu dost peněz? Takže celkem nice, že tu máme tolik peněz, tak já se jenom trochu vylepším. Jinak, jestli slyšíte hodně myš, tak já se omlouvám, ale nějak to asi nepůjde. Jenom se tady trošku zlepším za ten Gold Event. Doufám, že jste jeli 300 touhy na ten Gold Event, protože si to pak vyplatí. Pak máte do zlepšení na prostě na sebe, abyste tu do sebe drvili. Tak a zkusíme tu podzemko, zkusíme si toho králíka, jestli mi nepadne. Ten už nás tu drbe dlouho. No tak ten nám nepadne. Tak ještě si tu zkusíme dát arénku. Jinak poslední moje video bylo to splachování plus ten challenge. Doufám, že se vám líbil, protože to bylo úplně sračka. A jinak se nám to splachování vůbec nepovedlo. Tak. To jsme zkoušeli a my se přesuneme na další svět, což je 17. Tak, my se tady rovnou koukneme do té zbrojky, jestli tu něco nepadne. Už level 76. Pěkný, fakt pěkný. 149 ještě ne. Do čaráku pěkně elixir na inteligenci. A na sobě máme na sobě nějaké elixy. Tak, aspoň takhle. Vyzvedeme si hospodu. A natáčím, takže tak. Tady tenhle hlas jde, takže to trochu stlumím tady. Tak. Koukneme se ještě do pošty, nic a počkej, máme tu nějaké peníze. A kolik nám stojí to vylepšení? No, od 17 států bychom se měli teoreticky vylepšit. A já to budu do inteligence, no. O 17, no spíš o 10 asi. Tak. Jinak já při každém skoro let's play zapomínám házet do vecka věci. Tyjo, ale ta chobotnice by mohla jít, já jsem zapomněl. Jo, jinak zapomínám házet
Věcka věci, tak teď už si na to budu myslet aspoň. A už na to doufám, že nezapomenu. Počkej, Bandisaurus, steklý vlk, kolik mu berem? To je obratnost. Ne, inteligence, tak ten by mohl. Tyjo, ale kdybych mu nakritoval pěkně kritik a teď bych to musel přežít a teď bych musel taky kritik, že bych se z toho posral. Ale já jsem bohužel nedal kritik, že jsem se z toho ani neposral. Tak, zkusíme to ještě arenku. Jestli nám třeba si něco nepoštěstí a nějaké body, no jo. Tak a dáme si tu nějaký quest. Jo, tenhle. A přesuneme se na další svět, což je 20. Hned si tu vyzvedneme ho z původku a koukneme se, co nemáme nějaké věci. Opět nám tu ty ruky trochu řvou. Máme elík, ještě nám na výdrž aspoň i elf, jestli nám nepadne třeba. Koukneme se ještě do zbrojky, jestli budeme mít třeba lepší ganu. Ganu určitě ne, ale 348 a 300, jo, já už to vemu, peněz tu máme dost. Tak a tady už házíme do těch věcek, já málo jsem na to zapomněl. Tak, počkej, já jsem chtěl elík na výdrž, že? Tak se koukneme, jestli pod tím třeba není. Není, jenom to takhle drobneme. A jo, ještě se trochu zlepšíme. Do čeho se zlepšíme? Do obratnosti. Tak. Pozice se tu čím dál víc lepší, byli jsme, myslím, že nějak pozice 1000 něco a teď už jsme top 1000, takže celkem tady. Jo. Pošta, co nám napíše, nic, OK. Tak my se zkusíme přesunout do podzemí a zkusíme dát bažinatého draka. Bažiného draka, tak. Jestli tam třeba nepadne ten hajzl jeden, tak. Drobneme mu na oko, tak, nic. Tak dáme tu ještě arenku a já se kouknu, jak dlouho točím 7 minut. Ještě tu mám dost světů. Nebo raz, 2, 3, 4, 5 světů ještě. Tak, arenku jsme si vybombili. A zkusíme, co to je, dáme si tu quest. A jo, a přesuneme se na další svět, což je 15. Vyzvedneme si tu lítku. Jo, tak, já jsem zpět, protože to byl přihlášený jiný účet, tak jsem se jenom odhlásil a přihlásil. Tak. Vidím tu lepší asi zbraň, ne, nevidím tu lepší zbraň. Jenom se tady kouknu. Ještě do čaráku, jestli jenom tu něco nepadlo třeba. V dalším let's play by měl být host. Co to tady vidím? Jo, vlastně to neřeším takové věci. A máme tu nějaké ty góly, tak já to dupnu asi do výdrže. Trochu toho tam dupnu. A uvidíme, v kolik si toho zlepšíme a zkusíme dát toho pana koláčka. Eliky to máme, takže koláček by mohl down. Ještě si to trochu vylepším. Teď to ještě dám do síly. Tak. Tak zkusíme dát toho pana koláčka, pokud nám třeba nechce spadnout nebo něco. Tak, vstoupí do věže. Máme tu na něho 3 pokusy, takže dohodně nám spadne. A já si mohl snížit ty zvuky, co? Tak, beru byl málo, magický má taktéž. Někdo taky a já. Pěkně, ale on by mohl jít, kdyby prostě ubrali více, já nevím. Zkusíme ho ještě. No. Ona musí vzít prostě víc. Protože já nemůžu mu vzít, vole, kolik to má HP. Musím ho ještě na poslední pokus, bedno málo. Magický teď a pojď ho moc vem. No a teď já bych ho musel zabít. Tak, nevadí, vydali jsme ho. Teď asi tu dáme na spodu a
Přesunu se na další svět za chvíli, pokud nám třeba je zločin. Tak. Přesunu se na další svět, což je 14, tak já to jenom tak proletím, takže zbrojka, jestli tu něco není. Ne, není. Čarák. Není. Eliky máme, to máme. Do vecka jsem zapomněl hodit, samozřejmě. A zkusíme si toho bažiného draka, jestli to nepadne. Nepadne, že? Pošta, hospodář. Tak. Jenom mu tam drbnu úkol nějaký. Tak. Úkol tam je a přesuneme se na další svět, což je 18 kolik. Tak, ve zbrojce, tady by měl padnout ten hadí muž, bo on je už sere 300 dnů nebo kolik. Tak, dokoukneme se do čaráku. Tady nemáme nic. A eliky na sebe máme, doufám, že máme. Jo, já to dám do něho radši. To potom hodím do vecka, ať nebere furt. Tak. Mám Jolie a hadí muž, tak dáme to. Počkej, já se to ještě trochu zlepším. HPčka si vylepším, mám tu málo HP. Tak, trochu to zlepším. No celkem dost to zlepším, no, tak se tady na to dívám. Pozice 508, byl jsem aj pod 500 a doufám, že taky budu po tohle. Tak jak zkusím arenku, tak doufám, že ji dám, protože chci být pod 500, tady na tomhle účtě. Ten haník už by měl padnout, jo. Doufám, že padne. Jinak to by byl celkem blbý aspekt, kdyby na mě nepadlo, že? Tak zkusíme to. No. Pěkně, 2 kritiky za sebou, ale malé kritiky, celkem. To je kritik. Tak vidíte sami, kolik mu beru. Zkusíme ještě jednou. Tak, zkusím. Jo, nějaké lagi. Proč mě musí kvitovat, jo? No. Ale on padne, jo. Kdybych měl hobby, tak já bych ho doklikal až do smrti. Tak já si udělám quest. A přesuneme se na S1. A vyzvedneme tu hlídku. A máme tu něco, 507. Já jsem to opět nehodil do vecka. Co já jsem zakripla? 570. Ne. A v čaráku, jestli mám nějaké eliky, třeba inteligence, co? Ne. Tak a koukneme. Tyjo, přímo ta inteligence nám chybí. Pojď, inteligence. A teď, pojď, inteligence. Inteligence. Říkám, že inteligence. Ty vole, všechny se nám prostě dají. Inteligence. Ne, to se mi nepovedlo. Čeká, to zkusíme jenom tak, koupit, kde si na ně platím. Ty vole, elity nám padají, ale ta inteligence nám nemůže padnout. Ne. Potřebuji inteligenci. Inteligenci potřebuji. Ne. Ještě jeden. Ne. Tak já to tu hodím do vecka. Tak. No, naběhni. Co to? No. A my to zkusíme, počkej, tu mám 44 milionů. Co to? Zlepším si tu inteligenci. Hej, ale celkem zadost, tak já to stopnu a za chvíli jsem zpět. OK, jsem zpět. Já tu zkusím to podzemko. Elgor nebo zrcadlený blázen. Tak zkusíme toho blázna. Beru vzal, tyjo, ten za fakt málo.
Marek úplně málo. Nikdo ptá se mě vyzní, ale ty, co to bylo teďka, ty jo? To dělá ten Elich, co dělá fakt ten Elich. Tak, já si právě hospodu. A já se stále loučím u tohohle let's play číslo, myslím, že 10. A tak jo, tak užívejte si hru, všech chytit. A já se s váma teda loučím. A zdar.